Dobrý den. Takže ještě jednou Eva Tichá. Ještě jsem chtěla říct, že teda jsem kandidátka do Evropského parlamentu, to prý smím říct. Takže budu stručná, protože jste všichni unavení, tak jak říkal předchozí kolega. Praha 6 plastů je iniciativa, kterou jsme založili v loňském roce, v listopadu, s tím, že jsme chtěli skutečně reálně ještě dřív, než začne platit zákon, který si odsouhlasili, odmávli v Evropském parlamentu od roku 2021, takže chceme skutečně reálně začít nějak řešit tu plastovou kalamitu. Jenom kratičce, co se týká historie, od chvíle, kdy vlastně první plast byl vyroben, na začátku 20. století panem Becklandem Bakelit, tak od té doby v roce 50, kdy se vlastně vyrobilo první 1,5 milionu tun plastu, tak od té doby letos, nebo i v loňském roce, v těchto letech se vyrábí na celém světě 200 násobek, jo, kolem 500 milionů tun ročně plastu. Takže to jsou taková čísla, která nás skutečně úplně děsí. Nebudu nějak zacházet do té historie, kdy v roce 80, už od objevu, od roku 50, kdy vlastně se ten plast začal vyrábět průmyslově, tak v roce 80 už se vlastně plast začal považovat za znečišťovatele nejenom moří a oceánů, ale i planet. Tady teda několik těch údajů, ten jeden údaj už jsem s kolegyní tady v průběhu těch přednášek říkala, ale důležité na tom je, že skutečně znovu si zopakovat, že ty plasty vydrží až 400 a ještě déle, kolem 450 let některé druhy plastů, že skutečně dneska se hovoří o plastové planetě a je to pravda. Nemůžeme brát alibisticky jenom to, že my tady moře nemáme, takže nás se to netýká, že to je všechno ve Východočínském moři a tak dále, to velké množství znečištění, ale vlastně my jsme jeho producenti taky. Důležitá informace je třeba to, že skutečně každou minutu se prodá milion plastových lahví na světě. Jo, to je úplně šílený a alarmující. Já si přiznám, že nejsem toho původcem, protože já plastové lahve vůbec nepoužívám, úplně jsem je vyeliminovala ze svého života. A samozřejmě všichni jste slyšeli, není to žádná novinka, že nová dimenze těch jsou ty mikroplasty, které se dneska vyskytují ve všech, v půdě, v moři, prostě absolutně všude, dokonce i ve vzduchu. Jo, takže nebudu. Cíle našeho projektu byly ten projekt jsme začali a vymysleli, Praha 6 neplastuje proto, jak jsem říkala, že jsme chtěli reálně se podílet a začít u sebe a nějakým způsobem skutečně začít ovlivňovat to množství plastů, které produkujeme a které se prodává a které se vyskytuje v našem prostředí životním. Tak naším cílem bylo, jak si začít neplastovat a přitáhnout napříč všemi politickými stranami, přitáhnout občany, přitáhnout podnikatele a korporace a buď vůbec ty plasty nepoužívat, nebo redukovat jejich spotřebu na minimum, protože, jak říkal předchozí přednášející, ani úplně nevěřím těm údajům, že třídění plastů a jejich recyklace je kolem 30%. Jo. To skutečně, nebo 10% je recyklace a 30% je třídění. On tam uváděl třeba údaj 71% lidí, že je nás, kteří třídíme odpad. Já myslím, že to je úžasné číslo, ale stejně to není řešením. Jo. Skutečným řešením je ten odpad přestat produkovat, nebo produkovat ho minimálně. Co se týká jednorázových plastů, tak Praha 6 neplastuje. Co se nám povedlo v tom komunále?
v zastupitelstvu na radnici Prahy 6 se nám podařilo už teda na úřadě přestat plastovat, měli tam plastové klímky, plastové láhve, ve kterých se vlastně, z nich jsme pili vodu na zastupitelstvu a na všech jednáních, to už odbourali a skutečně daří se a jde to krok po kroku, že slíbili, ač to nemají v programovém prohlášení naše koalice, protože my jsme tam v opozici jako Piráti, tak slíbili, že i na veřejných akcích se bude neplastovat. Daří se to třeba na farmářských trzích, kde pivo se prodává ve sklenicích. Takže skutečně už se tam plastuje méně, ale ještě pořád to není to, co bychom chtěli. Je potřeba to pořád hlídat a pořád sledovat a tak. Ale opravdu už jsme dosáhli nějakých výsledků a máme z toho radost. Připojila se k nám i Praha 5, to uvidíme hned na tom dalším slajdu. A s magistrátem hlavního města jsme se dohodli, že vlastně se k nám připojí pražské školy. A magistrát teď připravuje takzvaný projekt Škola bez plastu, kde jednotlivé týmy ve školách budou mezi sebou. Je to vlastně soutěž o projektu zredukovat používání plastů v těch školách na minimum. Bude to probíhat tak, že se vytvoří 3 až 30 člené týmy, které budou předkládat projekty. Jako detaily, s těmi vás nechci ani seznamovat, abych nevyzradila některé věci, ale celý ten projekt se jmenuje Škola bez plastu, jak vidíte, a začneme ho nebo nastartujeme ho 23. dubna ve škole na Praze, na gymnáziu na Praze 6, na gymnáziu Arabské. No a vyhodnocovat se to bude ten nejlepší projekt tak, že se bude hlasovat, tak jak je to obvyklé u Pirátů, že se to bude hlasovat na sociálních médiích, ale pak bude samozřejmě i porota, která bude posuzovat, která skutečně vyhodnotí ten nejlepší projekt. Tak to je tahle akce, která si myslím, že je významná a důležitá. No a všichni víme, jsme rádi, že nejsme v tom sami, že se k nám připojují další Prahy, jak jsem už zmínila, Praha 5, ta už také neplastuje na radnici. V Mělnice tam je systém vratných kelímků na kulturních akcích, což také zajišťuje obec. Jako už je toho mnohem více. My jsme se také připojili k projektu Ministerstva životního prostředí Dost už bylo plastu. A je to prostě jenom dobře vytvářet další a další iniciativy, připojovat se nebo vytvořit něco svého a skutečně dělat něco sám od sebe, jít příkladem. Kaufland a Lidl do konce roku 2019 slíbil, že také přestane plastovat, přestane vlastně prodávat zboží, které je jednorázovým plastem, od kelímku přes vatové tyčky a podobně. A že je nahradí alternativními nebo výrobky z alternativních materiálů a z přírodních materiálů. Že to jde, tady ukázka toho, že i náš Artur může pít z láhve. No a nebudu vás nějak zdržovat a poučovat tím, co všechno se dá dělat. Já myslím, že to už jste tady všichni během tohoto dne, sice dlouhého, ale velmi užitečného, slyšeli, kde všude se dá neplastovat. A nejdůležitější je začít u sebe. Jo? A samozřejmě jít příkladem. Takže jak v domácnosti, při nákupu, sama se snažím jít příkladem i ostatním lidem u nás na Praze 6, ale oni to respektují a prostě tohleto všechno se dá na veřejných akcích, v domácnosti a tak dále. To všichni asi si myslím, že známe, už jsme mnohokrát slyšeli. Nebudu vás zdržovat, nebudu nudit. No a to, že i Piráti se k tomu připojili, takže jako zase zářný a vzorový příklad můžu uvést i ty naše guláše jednou za 14 dní, tentokrát to byl 35., tak tam také máme misky z kompostovatelných materiálů, lžíce. Ano, stane se někdy, že když lžíce z kompostovatelného materiálu nevystačí, tak musí být i ta umělá, aby to nemuseli naši spoluobčané jíst rukou. Ale skutečně snažíme se
absolutně odbourat i při těch našich akcích, jak jste i dneska viděli, veškeré plastové materiály. A to je všechno, kdyby vás někoho něco zajímalo, tak se ptejte, děkuji vám za pozornost a na prahu změny.